Vítejte u dalšího dílu pořadu Na cestách Pardubickým krajem na televizi V1. Dnes s námi poznáte práci četníků v pohraničí během 30. let minulého století. Vyrazili jsme totiž na četnickou stanici, a to v Těchuníně na Orlickou Ústecku. Tak pojďme dál. Tak až se vstoupit. Četníci měli už tehdy mnoho práce. Řešili i krádeže slepic nebo vod, ale také vykradené poklady nebo vraždy. A co je součástí prohlídky? Naše četnická stanice se v podstatě snaží poskytnout ucelený pohled na četnickou stanici, tak jak na konci 30. let ta četnická stanice v našem případě v pohraničí mohla vypadat. Takže tady máme jak kuchyň, tak pokoj četníků, protože četníci museli bydlet v ubikacích, tak tady máme i kancelář. Jsou tady zbraně, které četnictvo na konci 30. let používalo, uniformy, které četnictvo na konci 30. let mělo, a samozřejmě i spousta knih, které se nacházely v kanceláři četnických stanic, které vlastně dotvářely ten četnický život. Mimo jiné máme i daktyloskopickou sadu pro snímání otisku prstu. A tak to ona sada vypadala. Nacházel se tam váleček, byla tam černé barvy, která se vlastně roztírala na takovouhle destičku pomocí toho válečku, a vlastně z té destičky se snímaly otisky prstů, které se pak přenášely na daktyloskopické karty. Zbraně si můžou vzít návštěvníci i do ruky. Dnešní budova četnické stanice ale v minulosti fungovala spíš jako masna. Nadšenci, rodina a kamarádi majitelé ji tu vybudovali po vzoru stanic pokojí. No, prohlédnout si můžete třeba i místnost velitele stanice. A většinou to fungovalo tak, že vlastně velitel spával oddělení od mužstva a měl svůj vlastní pokoj, s čím zároveň ten jeho pokoj byl i jako jeho kancelář. Velitelem těch četnických stanic byl většinou četní v hodnosti vrchního strážmistra, a v podstatě jeho úkolem bylo to, že se vlastně o tu četnickou stanici staral, byl velitelem a rozepisoval služby těm četníkům. Ten také dbal na to, aby strážníci chodili správně ustrojení. Standardní obtůzková uniforma, tu tvořilo sako, ty široké kalhoty, ty rajtky, k tomu se nosily kožené holenice, těm koženým holenicím se nosily ty hnědý kotníkové boty. Přes uniformu si ten četník převlíkal opasek s tím prsním řemenem. Většinou, z drtivé většiny, když četník šel na obtůzku, tak většinou chodil ze svojí osobní zbraní, což byla karabina vzor 33. Do roku 1928 byl povinnou výbavou ještě vodák a šavle. S plnou výstrojí nachodili četníci až 20 km a služba trvala i přes 10 hodin. Ale i ve svém volnu museli svobodní četníci bydlet v ubikacích, podléhali totiž takzvané kasernici. Odstěhovat se mohli až po svatbě. Ale pozor, nevěstu mu muselo vedení stanice nejprve proustrovat a potom schválit. Navíc se mohl ženit až po dovršení 30 let anebo odsloužení 5 let u sboru. A musel dokládat to, že ta jeho budoucí manželka je za prvé dobré pověsti, těsně bez úhona, ale hlavně finančně zajištěná, protože ten četník se chtěl finančně pohoršit, aby na to nebyl hůř, než byl sám. A ten velitel ještě musel žádat okresní nebo zemské četnické velitelství, aby mu vlastně tu žádost potvrdilo. Dočasné bydlení našli na stanici i samotní zločinci. A například tato místnost, nazvaná separace, sloužila jako cela předběžného zadržení. Kdo prý bude během návštěvy zlobit, zůstane tady. A kdo bude mít zase chuť, může se zastavit i v četnické kuchyni za paní kuchařkou. Dneska tady funguje kuchyň, která na větších stanicích četníci měli, buď měli hospodyni, která fungovala na ty četnické stanici, anebo jim donášeli jídlo. Ale my, protože jsme veliká budova, tak jsme tady vybudovali takovouhle krásnou kuchyň. Jak to mají otevřeno? Pro velké skupiny i během roku, ale pro jednotlivce v létě. Máme otevřeno vlastně jenom o prázdninách, každý víkend od 10 do 16 hodin. A ještě kde četnickou stanici v Těchuníně najdete, je to hned vedle silnice 311 mezi Mladkovem a Jabloným nad Orlicí.